Wow, chceš růžovku oblihu? To je snadný. Naše rodina ji udělají během několika sekund, slibuju. Briane, měl bys dělat koblihu, nejíst Nutellu. Dobrá, rychle začněte. Když začneme lákej, to se plakat. Co to máme pro kej dělat? Koblihu? To je snadný jako facka. Teď ji udělám se domácí Oreo koblihy. Sušenky musím důkladně rozrtit na prach. A to je pomůže zbíječka. Teču granuláru na topky. Tahle věc se těžko ovládá. Mám to. Hej, kdo to je? Promiňte, sestřičku staviteli. Je to vaše? Krásky, ahoj. Tečnu si po domisky a taky do ní naleju Nutellu. A teď potřebuju další skvělý nástroj. Můj prst. Všechno smíchám. Skvělý. To je taková dobrota. Babičko, chceš to ochutnat? Hej, co děláš? Že jsem se nalízl. No dobrá, musíš nalít do pece na koblihy. Myslím, že to bude moc dobrý. No, trochu jsem to tu umazal, ale to nic není. Hezky to očistí, honem, honem. A já se s tím pustím do svých koblížek. Koblihu, ať už jsem je rozeřál, tak tam dám těsto. Šéfko, co máš ty? Mně se povedly nádherné lahodné koblihy. Jen se podívejte, jak jsou lahodné a čerstvé. Ale to není všechno. Srchu je musím ozdobit zlatý marshmallows. S nimi budou chutnat prostě báječně. A takhle vypadají ještě lákavěji. Ale to není všechno. Ještě mé sandviče musím posypat zlatem. Jak se vám to líbí? A co máte vy? Moje koblihy už jsou taky hotové. Hned vám je ukážu. A ani k ní nemusím nic přidávat. Stačí moučkový cukr a je to. Co je to tu cítit? Brajne, hoří ti tam něco? Jasně, moje koblihy se spálily. Jsou tak černé, protože jsou spálené nebo protože jsou vyrobeny z Oreo? No fajn. Dám tím trochu rozpušených marshmallows a bude to OK. Všechno ještě polojohrovým syrupem, aby to nebylo cítit spáleným. A teďka ještě všechno posypu mými oblíbenými čokoládovými kuličkami Maltesers. Kate po nich úplně šílí. A je to. Dobrou chuť, Kate. Které se mám vybrat? Jasně, chci tyhle. Ochutnám. Co to mám v puse? Fuj, to je hodně zlata. Tohle mi nechutná. Co tu máme dál? Wow, tyhle koble jsou tak roztomilé. Moc se mi líbí. A co máme tady? Wow, tyhle danty vypadají fakt lahodně. Až jsou ty mé oblíbené sladkosti. To je rozhodně vynikající. Úžasný. A jak to chutná? Mňam. Dám vítězství svému bráchovi. Jo, vyhrál jsem. Udělal jsem ty nejlepší koblihy. Juchu. A teď chci wafle. Moje vnučka chce vynikající wafle. To udělám levou zadní. Začneme s těstem. Musím přidat mouku a vejce. Teď kousek másla. Dám do misky. Kousek letěl mimo. Díky, šéfko. A teď trochu cukru. A taky mlíčka. To je lahodné mlíčko. A teď všechno promícháme. Babi, ty s tím cákáš, nech toho. A já potřebuji Skittles. Udělám úžasné wafle se Skittles. Bude to moc dobrý. Zajímavý nápad. A co mám dělat já? Vůbec nevím, jak se dělají wafle. Napadlo mě něco skvělýho. Tak, kde pak to mám? Měl jsem tu skvělý nudle. Tady jsou. Nejlepší nudle na světě. Stačí jít do wafloče a je hotovo. Přidám tím trochu kečupu. Myslím, že tenhle obyčejný kejt rozesměje. Mám hotovo. A moje wafličky jsou taky hotové. Vyložím je do věžičky. Naliju na ně jahodový syrup. To vypadá fakt lahodně. A já potřebuji jahodový syrup. Trochu nou do sklenice vetoru srdíčka. A tady je moje hotová flička, vyrobená ze Skittles. Dám ji tam a mám hotovo. Kej, dobrou chuť. Wow, je to tolik lahodných waflí. A tohle vypadá fakt báječně. Musím to rychle ochutnat. To je dobrutka. A co pak je tady?
můj oblíbený jahodový syrup, hustý. A co pak je to tady za mňamku? Tyhle wafle už je dělá babička. Není to poprvé, co jím. Jsou moc dobrý. Snědla jsem jich nějak moc. Ale ještě mi zbalo od mého bráchy. Tak ji musím ochutnat. Ani není sladká. To jsou nudle. Hustý. A s kečupem, to je moc dobrý. Já jsem se nějak přejedla. Je mi nějak špatně. Ale šéfka vítězí. Viděl jsem, že vyhraju. Moje wafle jsou nejlepší. Teď chci želé z koly. Těším se na vaše skvělé mňamky. Jo, to je fakt hodně jednoduchý. Teď udělám něco úžasného. Chce to prázdná vláha pod Coca-Coli. To bylo těžký, ale zvládla jsem to. Ups, promiňte. Teď musím do láhve nalít kukusičný syrup. Potřebuji ho strašně moc. Skvělý. Teď tam hodím pár bonbonů Nerds. Rozumíš, babi? Hustý, co? A teď? Něco se pokazilo. Hej, odlep se. Všechno je v pohodě, neboj. Jen jsem se trochu bouchnul, ale žel jsem dokázal namíchat. A teď musím všechno zmrazit. Nebojíme se. Zmrazím do tvrdá, aby bylo želé perfektní. Babi, líbí se ti to? Nelíbí? Všechny vaše sladkosti jsou škodlivé. Je lepší to dělat ne z koly, ale z medíčku. Bude to mnohem zdravější. Šéfko, co budeš dělat ty? Něco geniálního už mi napadlo. Tenhle recept se naše malá určitě zamiluje. Dopadne stačí nalít kolu a dát tam spoustu kolových umítků. A teď míchám. A moje želé už je hotové. To studí. Jim musulká zima. Moje ruce jsou zmrzlé. A já jsem potřebuji misku s ledem. Se musím najít trochu kapalného dusíku. To určitě zesílí účinky ledu a budu moci své želé zmrazit mnohem rychleji. Skvělý. Teď přeju obsah pána do láhve. A celé to může do misky s ledem. Koukejte se, co umí chemie. Láhev okamžitě zamrzla. Babičku, nešahy na to. Chceš, aby se tebe stal rampou? A teď se může podávat. Už je to vypadá ještě líp, než jsem se představovala. Teď ochutnám tohle želé láhvy medvídka. Vypadá fakt cool. Páni, to je med. Nic moc. A co je tady? To tak studí. Je mi zima. Tak, musím něco vymyslet. To už je lepší. A jak to mám tu mňamku dostat? Vylez. Povedlo se. Je to dobrý. A co dělal brácha? To vypadá cool. To je skvělý. Tohle žele mi moc chutná. Brácha, vyhráváš. Hurá, věděl jsem, že jsem nejlepší, jo! Teď jsem se rozhodla, že chci míchaná vajíčka. Udělej to něco fakt dobrého. Šéfko, to bys to měla zvládnout. Probičku, to nemůže být jednodušší. A Brian něco vymyslí. Začněte! Jasně. Nejprve musím do panu najít trochu oleje. Lej se! Promiňte. Babi, to bolí. Dobrá, teď rozbiju pár vajec. Promiň, babi, nechala jsem se tím trochu unést. Páni, tohle vypadá docela pěkně. Musím rychle uvařit něco, co se dá jíst. A to bychom mohli jít do nemocnice po těch vejcích od Briana. Koukni, jak se to dělá. Brian, co to vyvádíš, prosím tě? Všechno se hořelo. Já to hnedka napravím. Udělám vajíčka z tekutých marshmallows. A broskve. Vypadá jako tvoje? Dá se, že jo? Jak mi to jde? Skvěle. Musím přijet trochu čerstvé zeleninky a bylinek. Vaše míchaná vajíčka vypadají až moc primitivně. Teď vám ukážu, jak vlastně restaurační míchaná vejce. Nebudou v klasickém tvaru, ale ve tvaru. Hej, kde mám tu formu? Brajne, to je můj drak. Skvělý. Tak vyluju černou hmotu a smažím. Teď uděláme očička a oheň. Tenhle drak je tak roztomilý, že to Kate rozhodně ocení. A ještě tomu dračku udělám krásné místečko. To koukáte, co? Nic neříkejte. Vím, že se to udělá dokonale. Pojďme zjistit, co si Kate vybere. Ty je to tolik lahodných jídel. Chci zkusit tohoto malého dráčka. Je tak výborný. Mňam. A co máme tady? Rajčata. Ty miluju. Báječný.
A co vajíčko? No, jednoduchý. A co je tady? Páni, to je broskev. Mňam, to byl skvělý nápad. A tohle je co? Aha. Jogurt, skvělý. Moc mi chutná tohle sladká míchaná vajíčka. Dám mi těsný brákovi. Zase jsem vyhrál. Mám štěstí, juchu. Tak na co čekáte? Mám hlad. Čekám na své pokyny. Chceme si v prvním kole udělat těstoviny. Těstoviny? No dobrá. OK. Okay. Babičko, zbuď se. Mnička chce těstoviny. Těstoviny? Snadno. Spagety už jsem dělala tisíckrát. Na tom není nic těžkého. Všechno udělám podle klasického receptu. Hepčí. No, promiňte, to je jenom mouka. To nevadí. Omlouvám se. Já chci udělat vlastní špagety. Teďka rozkvapnu pár vajíček. Dokonce s ním umí žonglovat. Oj, oj, stůj. A znovu mi odpusťte. Vždycky se mi zdálo, že umím žonglovat. Tak, až je když to hotové, musím ho rozdělit na malé kuličky a každou nabarvit určitou barvou. Poté pomocí speciálního strojku nakrájím těsto na samotné těstovinky. Na to stačí jen těstem opatrně projet právě v této mašince. Myslím, že to bude fakt cool a hlavně to bude originální. Každý bude mít obyčejné těstoviny, ale já budu mít špagety, to kytíček. Babičko, jak ti to jde? Všechno je v pořádku. Moje vnučka vždycky milovala obyčejné špagety s kečupem. Tak proč je neudělat? Je to sité i dobré. Wednesday se jediná dozbyl. Ruko, potřebuji tvoji pomoc. Nechceme mít těstoviny chutnat jako klasické těstoviny. Na mě jsou moc světlé. Jestli k ním kápnu trochu černého barviva, bude to tak akorát. Přidám taky kečup. On bude prát jako krev. A ještě k ním mám trochu želé očí, aby to bylo zajímavější. Tak, ségra, můžeš ochutnávat. Ani nevím, kde začít. Asi nejprve ochutnávám většinu klasické špagety. Od dětství je prostě zbožňuju. A myslím, že tentokrát se nic nezmění. Jo, jak jsem si myslela, jsou dobré, jednoduché. Dále ochutnám těstovin o tenet. Jsou tak krásné a roztomilé. Je to skutečné umělecké dílo. Ani se ho nechce jíst. Ale já ho ochutnám. Eno taky přidal další těstoviny. Vypadají jako tesáky upíra, nemyslíte? I když ty těstoviny jsou nevařené a suché, takže je nemožné jíst. Zbývají těstoviny od Wednesday. Podání není nic horší než to Enid. Wednesday in style. Nejprve chce ochutnat to oko. Je želé, že jo? Jo, miluje. Wednesday, jak se na to přišla, že se želé, tak hodí k nudlím. Tohle je prostě neskutečně cool. Takové výborné těstoviny dojím všechny. Na talíři nenechám ani kapku omáčky. Myslím, že vítěz je jasný. Ty nejlepší těstoviny udělá Wednesday. Jak to? Taky jsem se snažila. Wednesday, že to dej pryč. Nestraš starou paní. Zlato, se připravila na nový úkol? Jo, chci koktejl. Můžete ho udělat? Snadno, bude to nejlepší. Pro tebe cokoliv, vnučko. Okay. Umím dělat koktejly. A teď udělám takový, že na něj nikdy v životě nezapomene. Základem na koktejl bude obyčejný Sprite. Musím dojít do sklenice takového nebleklého tvaru. Teď tě musím kápnout jednou přísadu, která Sprite dodá požadovanou barvu. Zelenou. Kuku. Ruko, hned běž k Enid a dones mi šlehačku. Co je to za ďábelskou ruku? Táhni pryč. Babičko, neurážuj můj asistentku. Ta ruka mi moc pomáhá, je to moje kamarádka. Na koktejl dám šlehačku a navrch dám želé oči. Ty jo, těch je. Přiznám se, že želé oči jsou moje oblíbená sladkost. Vypadá to cool, ale jistě to moc dobré. Červený zrub taky nebude na škodu. Na co čekám? Je na čase, abych začal se svým koktejlem. Rozhodně musím začít gumovými vendítky. Ale nejdřív musím rozdělit do skupin podle barev. Hotovo. Teď je musím po vrstvách vyskládat do vysoké sklenice. Jen se podívejte, jak to krásně vypadá. Tyhle gumítky musím dostavit fénem, aby dostály. A posledním krokem je šlehačka. Vždycky dodává nápojům krásný vzhled. A malý želebombonek taky nebude na škodu. Půvabné. Holky, udělali jste krásné a hodné koktejly. Ale vůbec jste nemysleli na zdraví mé vnučky. Já udělám koktejl, který bude především zdravý. Bude z různé zeleniny, kterou vložím do tohoto mixéru.
a čím víc tam bude, tím líp. No, teď to rozmixuju. Koktejl je hotový. Jak voní? Hrozný, asi budu zvracet. To jo, chce se mi někam utéct. Ale prosím vás, moje vnučka ocení moji starost a její zdraví. Že ano. Je na čase vybrat vítěze. Amen. Všechny koktejly padají moc hezky. Babičin koktejl je jako ten nejběžnější. Tak začnu s ním. Fuj, to je nechutná větvička. Doufám, že samotný koktejl mi bude chutnat. Fuj, co to sakra je, babi, to se nedá pít. Další ochutnám koktejl Otenit. Vypadá mnohem líp. Šláčku prostě miluju. A je to opravdu hodně. Tenhle koktejl může nepít, ale je řící. A nesmím tam nechat ani gram lahodné šlehačky. Šlehačka došla, můžu si vzít brčko. Zvláštní, proč je koktejl tak hustý? Nedá se pít? Jak může pít jesí koktejlu, který se mě neochutnala? Ne, to je určitě mimo. Ben, zde je všechno naděje na tobě. Hned to ochutnám. Konečně se dobrýho. Klidně bych tenhle koktejl pila každý den, protože je opravdu vynikající. Teď prostě nemůžu přestat. To je dobrůdka. A kdo je vítězem? Jasně, že Wednesday. Uděláte nejlepší koktejl. Gratuluju. Vnučko, jaký koktejl nás čeká v tomhle kole? Babičko, je to jednoduchý. Podělejte mi salátek. Chci něco lehkého. Salátek, salát, udělám ho. Pár minut a budeš ho mít. OK. Udělám ti ho. Právě jsem dostala zralé listy salátu. Oni budou tvořit základ mého salátku. Jak jinak? Dále použiju sýr a krekly. Dá se, že i já znám recept toho vašeho Cezara. Nesmím zapomenout ani na šternatá čery rajčátka. Ozdobí salát i jeho chuť. Všechno mám hotové. Skvělý. Vymyslela jsem, jak udělat salát nejen dobrý, ale taky krásný. Znovu se vrátím k tématu květin a ze zeleniny vyrobím malé, ale velmi rostlinné květinky. Mám to i vhodné formičky. Podle mě je to skvělý nápad, protože to vypadá jako skutečná kytice. A je to tak výborný salátek. Jaké květiny, to je nuda. Salátu chybí něco tmavého. Aspoň pár lístků bazalky. Tuhle lebku miluju, takže taky bude na talíři. Právě na tu lebku nalepím ostatní suroviny, sýr a šunku. Teď to musím celé naplnit kečupem a dát tam dvě oči. Koukejte, jsou krásný. Lepka je teďka mnohem zajímavější. To je hrůza. Kdybych to viděla v noci, strachem bych se propadla. Ale stejně o tom nerozhoduji já, ale naše malička. Hurá, konečně nějaké dobré jídlo. Wednesday, co jsi mi teďka udělala? To je hrůza. Nikdy jsem neviděla tak hrozné saláty. Je to děsivé i na dotek. Tak já to nebudu jíst. Uvidíme, či je překvapí babička. Její salát opravdu hodně vypadá jako Cezar. Takový salát bych jedla od rána do večera. Ani se mi nechce přestávat. Chci ho co nejrychleji sníst. Byl opravdu výborný a taky zdravý. Teď budu mít tolik síly. Ale ještě musím ochutnat květinky Otenit. Fú, to je jen zelenina, není to dobrý. Ale babičin salát mi moc chutnal. Babičko, nerozptiluj se. Malička má pro nás nový úkol. Chci na dezert koblížek. Udělám ti ho. Tihle taky miluju. To znamená, že vím, jak je dělat. Už vidím, jak nebudu jejich koblihy. A proč jako? A vůbec hlavní je, že jsou dobré. Nebude se přece na ně jen dívat. Já zase udělám něco barevného. Teda spíš, každý můj donut bude mít jinou barvu. Obvykle se dětem líbí. Co to bylo? Nepřibližuj se ke mně, nedožte mě v pečení. Moje koblihy budou brzy hotové. Čas práce je hotová, je na čase zdobit. Jistě, co bychom si počali bez jahodového syrupu? Opravdu vypadá jako krev. Ale to není všechno. Pomocí bílé polevy nakreslím vzor podobě pavučiny. Je to, jako bych tohle koblihy vytáhla z pavučího hnízda. Ruko, dnes si prosím Nutelu. Šup, šup. Come on. Děkuju, jsi šikovná. Bez tebe bych neudělala na tapíry. Podívejte se, jak je to skvělé.
Hlava je mu k ničemu. Povedly se mi opravdu krásné donaty. Zajímavé. Já nechci koblihy moc dobit. Aby byly chuťově zajímavější, donaty jednoduše posypu moučkovým cukrem. Je to klasika a všichni kolem ho milují. To znamená, že moje vnučka bude taky ráda. Moje barevné koble jsou taky hotové. Jsou tak krásné. Můžu se s nimi i fotit. Hustý. Ale to není všechno. Těm koblihám se taky skvěle hodí barevný posyp. Stačí ho otevřít. No tak, nejde mi to. Jejda. Teď od toho mám celý jazyk. Ale to je v pohodě. Jinak časem Blnička vybrala vítěze. Zajímavý. Benzio se udělal něco neobvyklého. Dokonce ten netopíř vypadají lahodně. Ha? To není špatný. Ale musím přiznat, že jsem čekala víc. Další koble jsou od babičky. Než je s ním, si z nich postavit malou věžičku. Bude tak mnohem pohodlnější jíst. Obyčejné koblihy. Dobrý, ale nic zvláštního. Pokdem se, čím je hned ohromí. Tí koblihy jsou nejvíce podobné těm, které tak miluju. Chutnají prostě báječně. Anet, je to jasný, tvoje koblihy jsou nejlepší. Děkuju, jsi šikulka. Ty spíš? Co? Už je 8 hodin ráno a ona spí? Teď ji zbudím. Jane, stávej. Mami, proč tak ječíš? Je mi to jasný, nechci stávat sama. Teď tě donutím silou. Aha, mám nápad. Hned jsem zpátky, zlato. Když se nechceš jít mít, tak vodní procedury jdou k tobě. Studená voda ještě nikomu nikdy neoblížila. Mami, co to děláš? Probouzím se oblíbenou oslavenkyni v den jejich narozenin. Všechny nejlepší k narozeninám, drahoušku. Honem rozbal dárek, chci vidět tvou radost. Co mi to maminka dala? Co? Kniha, jak se naučit usmívat? No díky, mami. A tohle se mi líbí víc, cupcake. Teď si budu něco přát a svouknu svíčku. Skvělý, díky, mami. Jest malička, co ráno jsem ho pekla. Slečno Phoebe, zbuďte se. Venko je tak krásný den. Ah, tak tvrdě spí. Slečno Phoebe, dobré ráno. Otevřete se úžasné oči tomuto úžasnému světu. Dobré ráno, Kim. Páni, už jsi jenom připravila pro dokonalé ráno? Moje oblíbené zlaté pači. Teď si dám na oči, aby jsme zle známky na dostatku spánku. Oh, to si pamatuješ? Jistě, že si vzpomínám. Dneska jsou vaše narozeniny. Všechny nejlepší k narozeninám, slečno Phoebe. Tohle je váš narozeninový dort. Rychle si něco přejte. Hurá! Ochutnejte ten dort. Pekla jsem ho celou noc. Oh, to je hnus. Možná bude ještě něco jiného? Kde jsou moje dárky? Oh, tahle zlatá taška je rozhodně pro mě. Podrž mi pači. Thank you very much. Co je tam? Oh, vy víte, co chci? Nový iPhone, super. Teď si ho rozbalím a vyzkouším hnedka foťák. Honem si postnout skvělé fotky naše na sociální sítě. Úsměv. A co takhle? A se všemi dárky? Jsem nějaká unavená, už je to nebaví. Kim, můžeš odejít? Ceruško, no tak kde pak jsi? Co tam dělá tak dlouho? Musím jít do práce, ty do školy. A tady je naše vodní víla. Mohla bys být rychlejší. To jo, máma má pravdu. Ty tomu dáváš, segra. A ty kam jdeš? Oh, napíšu šéfovi, že budu mít zpoždění. Tak, musím si vybrat, co se dneska obleknu do školy. To mám ale široký výběr. Jeden celý outfit. Ale to moc krásný. Půjdu se obléknout. Skvělý. Dnes mě určitě všichni zavalí komplimenty. Hej, ty džiny jsou zamazané. Tak ho nemůžu jít do školy. Všichni se mi budou smát. A tohle byly jediné nejlepší džiny, co mám. A na podobně co skvělýho. Teď se sami podělím jedním životním lifehackem, který jsem našla na TikToku. Potřebuji výstřižky z časopisů, lepidlo a štětec. Lepidlo nesu na štětec a hezky se oblepím džíny. A teď je musím podsákat bělidlem. Skvělý. A teď si koukejte, jak kouzlám ukážu. A teď se staré špinavé džíny proměnily v cool modní džíny. Teď už můžu jít do školy. Tak tak, co bys dneska měla královna obléct? Škoda, že se mnou zrcadlo nemluví. Ono by mi poradilo, co se mám dneska vybrat. Mám strašně málo bot a šatů.
Musím se zaletět do Milána, abych se obnovila šatník. Všechno je tak zastaralé. Musím něco vymyslet. I když, proč bych měla, když mám sluhu? Kim, pojď sem, prosím. Ano, slečna Phoebe, co se stalo? A jde o poplach s názem Nemám nic na sebe. Rozumím, hned to bude. Rychle odlátáme do Francie, abychom koupili mé slečně Phoebe ty nejmodernější šaty dnešního dne. Už jsem tady, tady máte. Oh, děkuju, Kim. Tohle je to pravé, ale příště musíš být o něco rychlejší. Jsi volná. A teď se můžu obléknout? Skvělé. Kabelka je to nejdůležitější. Jsem zase perfektní a můžu jít do školy. A zase moje oblíbená škola. Dneska jsem ani nedorazila pozdě. Hello. Ahoj všichni. Zdalo se mi to, nebo sami tohle šprt promluvil? Čí je to kůl růžové auto? Nějaká nová holka? Halo, halo, dorazili jsme do školy. Musíme se čím Phoebe položit růžový koberec až ke vchodu školy, aby si neušpinila drahé boty. Skvělé, můžeme jít. Oh, no konečně. Ahoj všichni, já jsem Phoebe. Jsem vaše nová spoložečka. Doufám, že se to nejde nikdo, kdo má tolik peněz jako já. Wow, vypadá tak skvěle. Okolo školy všechno čisté, slečna Phoebe je v budově. Lidi, pojďme na hodinu. Jo, a z toho slečna Phoebe se chce seznámit. Jo, musím jít na hodinu. Pojď, ti pomůžu. Díky, kámo. Zadejte prosím kód mé skřínky, je moc těžký na zapamatování. Tady je všechno tak krásné. A co dnes potřebuju? Kde je? Tady je. Jo, můj malý školní batoušek. Musím se do něj dát tohle sešit. Super. To je tak těžký. Nic nevidím. Narazila jsem do zdi. To není zeď. Kdo to je? Ahoj, prostěčko. To je skvělý. Phoebe mě pozdravila. Musím rychle pozbírat všechny učebnice a dát je do skřínky. Je skvělé být někoho, kdo se to bude vždycky nosit učebnice. Moje stará sušenka, ahoj. Mama mi ji dala v minulém roce. Jí mi po troškách. Báječný. Moje skřínka vypadá tak nudně. Musím rychle něco vymyslet. Ale co? Jasně. Ještě po rekonstrukci zbyl kousek tapety a pár mých oblíbených věciček. Teď ho nepřilepím na dveře, aby to vypadalo cool. To je tak roztomilé, miluju to. Je to vše, co tak zbožňuji. Nádhera. Wow! Ojoj, musím jít na hodinu, nebo učitel zavolá mámě. Rychle, běžím. Žáci, seznamte se na tabuli s zadáním testu z matematiky. Thanks. Tak, tady máte papíry. Thank you. Teď hned vyslyšíme. Je super, jsem se na test nachystala doma. Stačí napsat číslo? Zlomila se mi tuška. Ach jo, a jinou nemám. Možná něco v batohu? Ne, no aspoň jsem našla bombóny. Dostala jsem skvělý nápad. Yes. Můžu dát všechny bombóny do vodovek, předat tam trochu barvy a budu mít lahodné barvičky. Pak ten test klidu napíšu. Hustý! Učila jsem se, takže je to velmi jednoduché. Perfektní. Mám bude mít radost mé další jedničky. A s tím testem není všechno tak růžové. Matematiku jsem se vůbec neučila. A na co mi bude? Bude snaží požádat tu šprtku, aby to udělala za mě? Hej, uděláš mi můj test? Ne. A za peníze? Za peníze? Taky ne. No dobrá. A za tolik peněz? Oh my god. Ty jo, za to rok si můžu koupit 10 vědeckých časopisů. Souhlasím. Můžeš si vzít můj test. Tak, jak vám jde práce? Bača si prošel, dejte mi testy. Dokonce jsem zbyl čas na čtení. Jsem zvědavá, jaký bude můj výsledek. Očitel už jedno zkontroloval. Tak co tam je? Hurá, jsem skvělá jednička s vědičkou. A co budu mít já? Co, mám všechno špatně? 4 minus? Hej, šprtko, měl jsem udělat místo mě. Haha, oklamala jsem tě. Hurá, už zvoní. Konečně si můžu dát svačinku. Kim? Dej prosím učebnice pryč z mého stolu. Díky. A teď budu obědvat. Budu obědvat jako doma. Sorry, ba, to je nechutný. Tak, rychle měňte moje jídlo. Chci něco dobrýho. Vyhoďte tu hrůzu. Doufám, že dneska nezůstanu o hladu. Chce to tentokrát? Pec mám ráda. A co máš teď, šprtko?
A mě zvolala obět moje maminka. Vždycky by mě nechala milá psaníčka, aby vždycky věděla, že mě miluje. Moje oblíbené kočičí sendviče. Báječný. Kočičí sendviče a malé poznámky. A moji rodiče neustále pracují. Hey. Jane, dostala jsem skvělý nápad. Vyměníme si ty obědy? Okay. Skvělý. To je moc dobrá pizza. Tady rozhodně chyběl pořádná party. Jane, nestoj stranou. Pojď se bavit s námi. Nikdy jsem nebyl na lepší party, než je tahle. Hej, moje nové šaty jsou zničené. Kdo mě strčil? Proč se smějete? Prostě jsem se polila koktejlem. Máme, to je hrozná osuda, já odcházím. No a je to. Teď se se mnou nebude chtít kamarádit, ani za peníze. Jsem ostuda. Phoebe, jsi v pohodě? Chápu, že nemáš nejlepší náladu. Oh, mám nápad. Phoebe, a zruši počí můj svetr? Upletla mi ho babička. Tady máš. Teď nemáš babičin svetr, ale skvělé dědečné šaty. Pojďme se bavit dál. Jsem zpět na oblečení, abych se vyřádila. Jak se líbí moje nové šaty? Jsou opravdu nádherné. Díky, kamarádko. Pojďte všichni tančit.